V uživatelském prostředí SolidWorks PDM, integrovaného do průzkumníku Windows, přibyly oproti předchozí verzi ikony pro nejčastěji používané příkazy. Pro nejdůležitější funkce jsou nyní uživatelům k dispozici i klávesové zkratky. Uživatel si také může nastavit, které z nových ikon chce zobrazovat. Velkou úpravou prošla administrace nastavení sloupců zobrazovaných v průzkumníku Windows. Je možné přednastavovat všechny sloupce, včetně jejich třídění. Uživatel si pak může v prostředí průzkumníku Windows sám vybírat, které z připravených zobrazení použije. Třeba v zobrazení referencí. U zobrazení referencí také přibyla možnost jejich zobrazení pomocí stromu, které znáte z Treehouse. V tomto zobrazení můžete použít funkce zvětšení a posun obrazu pro lepší orientaci ve stromu. Řadu uživatelů potěší vylepšená podpora svařenců, se kterými je možné pracovat nejen v rámci výkresového kusovníku, ale nově i v kusovníku vypočítaném, kde přibyla možnost zahrnout seznam referencí přířezů, nastavitelný jako tabulka přířezů svařování nebo kusovník svařování. Specifické nastavení sloupců proměnných PDM nyní může administrátor připravit i pro dialogy vyzvednutí, odevzdání nebo změnu stavu. A uživatel si opět může vybrat mezi připravenými sadami sloupců nebo si nastavit zobrazení vlastní. Zde je pak dialog vyzvednutí s vylepšeným výběrem odkazovaných souborů pro prováděnou akci a zde výběr zobrazovaných vlastností. Doufáme, že představené novinky vás zaujaly a děkujeme za pozornost.